Alergie je především téma sleziny, ve které jsou imunitní buňky. Slezina jako orgán podle čínské medicíny rozhoduje, co je pro nás dobré a co ne. Stejně tak jako brzlík nad prsní kostí. Jsou to imunitní tkáně a imunitní buňky potřebují mít příkaz k tomu, co budou v těle likvidovat a co ne. Pokud dochází k alergiím nebo autoimunitním reakcím, vycházíme z dětského vzorce, kdy péče, pozornost, důležitost, matka a základní rodina jsou disharmonické. To znamená, že žena a matka nabízí péči, kterou to dítě nechce. Může to být například jenom uklizený pokoj, čisté oblečení a jídlo. Dítěti nedochází souvislosti, neumí se vyjádřit a reaguje vlastně na podvědomé úrovni. V podvědomí a potom tedy v orgánech a tkáních se ukládají vzorce a programy, které tam zůstávají jako základní nastavení, aniž by to mnoho let prošlo přes vědomou úroveň. Zrovna dneska máme lamat, rostlinnou říši, v cítění, porozumění, toleranci. Proto se zaměříme na brzlík, slezinu a imunitu a požádáme naši mentální, emoční a spirituální energii, naše mentální, emoční a spirituální vědomí a inteligenci, aby vstoupilo do hloubky našich orgánů a tkání, do celé nevědomé oblasti a sjednávalo nápravu. Aby si tělo samo v rámci svého samonápravného systému v souladu s duší uvědomilo, co přijímá a co odmítá, a aby alergické reakce na rostliny, právě alergie na lásku, péči a toleranci, to vzniká, protože tam není ten základní program, aby tyto alergie mohli ustoupit, uhnout z cesty, být nahrazeny zdravím a být nahrazeny bezpečím s rostlinnou říší nebo i s živočišnou říší. Je to nevědomé odmítání základních principů bytí, které vzniká v útlém dětství tím, že základní bytí, láska, péče, pozornost a sdílení je vlastně rodiči omezeno na přílišné materiálno, na hrubohmotné dávání lásky, péče, pozornosti a zázemí.